Ahoj, vítejte na mobilnet.cz u dalšího videopohledu. My jsme nyní na stánku Orange, který zde představuje a vystavuje nový telefon, který je unikátní tím, že má na zádech toto logo, což znamená, že je poháněn procesorem od Intelu, konkrétně Intelem Atom s frekvencí 1,6 GHz, což je na telefon opravdu velmi nezvyklé, aby byl poháněn Intelem, a my se nyní teda můžeme podívat na toto zařízení podrobněji, protože má opravdu mnoho poměrně zajímavých věcí, které nejsou příliš běžné. Nejdříve je nutno si říci, že toto zařízení zatím nemá finální název, kódové označení je Santa Clara, ale to nebude finální označení, a tento telefon by měl přijít na trh v létě, nejdříve ve Velké Británii a Francii, a poté podle úspěchu možná i v dalších zemích, kde působí Orange, například na Slovensku. Jaký tedy telefon je? Vepředu máme 4-palcový displej, který má opravdu nezvyklé rozlišení 1024x600 pixelů, což je opravdu velmi nezvyklé. Jedná se o TFT technologii. Zde máme 4 kapacitní tlačítka pod displejem na ovládání, na klasicky kamerku pro videohovory. A na zadní straně máme 8-megový fotoaparát s LED-diodou automatickým zaostřováním, který je velmi rychlý, umí pořídit 8 snímků za zhruba 2 vteřiny. Je to opravdu velmi, velmi rychlé a my si to můžeme vlastně nyní vyzkoušet. Takové to sekvenční snímání. Tak. Ještě to není finální firmware, to znamená, že chvilku trvá, než se nám ty obrázky zpracují, ale právě vidíte, že jsme pořídili takovéto množství obrázků za velmi krátkou chvíli, takže to sekvenční snímání je velmi rychlé. Telefon má také NFCčko, to znamená, že ve Francii a v Británii, kde už je tato technologie poměrně zabydlená, bude možné s tímto telefonem platit, a spoustu dalších užitečných aktualizací a funkcí. Na telefonu prozatím běží starší verze Androidu 2.3.7, lze však očekávat, že později bude upgradeován na Android 4.0, ale vzhledem k tomu, že má atypický procesor, tak proces optimalizace a veškeré nastavení trvají trochu déle. Tolik tedy videopohled na velmi zajímavé zařízení od Orange s Intel procesorem uvnitř.